začaly volby do sněmovny parlamentu České republiky. Studenti ze čtyř zemí přijeli na výměnný pobyt do otrokovického gymnázia. A házenkářky Jiskry vedou po čtyřech kolech tabulku první ligy. Dobrý den, přinášíme vám informace o aktuálním dění v Otrokovicích. Úderem 14. hodiny se v pátek 20. října otevřely volební místnosti ve 13 okrscích v Otrokovicích. Lidé mohou až do soboty 21. října do 14 hodin vybírat nové členy poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Aktuální výsledky jak celorepublikové, tak i z Otrokovic uvidíte po ukončení sčítání na informační liště v dolní části obrazovky. To je tato pode mnou. Nyní prohlašuji volby za zahájené. Po čtyřech letech se opět lidé rozhodovali pro nové složení poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Očekávaná byla i vysoká účast a pro tento fakt hrálo i docela příznivé počasí. V Otrokovicích se ihned po otevření volebních místností nahrnuli dovnitř desítky lidí. V Otrokovicích máme 13 volebních okrsků, které jsou rozmístěny po celém území našeho města. Pokud někdo nenalezne ve schránce hlasovací lístky, jak má postupovat? Přijde do volební místnosti, kam patří, a tam mu budou hlasovací lístky předloženy. Každý volič potřebuje platný doklad totožnosti, buď platný občanský průkaz nebo cestovní pas. V případě, že zjistí, že třeba nemá ani jeden z těchto dokladů platný, tak na městském úřadě je po dobu obou dvou dnů konání voleb služba na oddělení občanských průkazů a tam si může tento doklad vyřídit. Vyřízení je zcela zdarma a tento doklad je platný pouze půl roku. Otrokovický fotoklub pořádá pravidelné workshopy, kde se jeho členové i zájemci z řad veřejnosti můžou setkat s profesionály v oboru a přiučit se novým věcem. Jedna z takových akcí se uskutečnila v rekreačním areálu Kamínka pod vrcholem Brda. Kamínka je název tady tohle místního areálu, který všichni znají, protože je to v okolí chřibu. Jo, jsou tady nádherné lesy, nádherné jednak interiéry v hospodě, už to tak můžu říct, ta se rozdělí na dva takové improvizované ateliéry. A probíhá momentálně fotografování v exteriéru. Denis Klero, ruský fotograf, výborný, má přednášku vevnitř, tady slovenský kolega nejmenovaný, nemůžu ho najít, pozdravil bych ho. Probíhá fotografování na motorce, tady kousek vedle je další ateliér a večer bude vyhodnocení, jako každorok je vlastně vyhodnocení všech fotek, které se tady nafotí. Všechny fotky si vytisknou, udělá se z toho samostatná vernisáž, udělá se z toho výstava a proběhne takové zhodnocení za účasti, teď jsem to napočítal, 85 lidí. Letošní ročník je úplně luxusní v tom, že přijelo 85 hostů. Což je asi rekord, mám velký problém to samozřejmě zvládnout organizačně, tady spousta lidí kolem toho, zázemí, restaurace funguje, hosti jsou perfektní, zatím to běží. Učitelé a studenti ze čtyř zemí přijeli do Otrokovického gymnázia na výměnný pobyt. Akce se koná díky projektu Erasmus+ a na oplátku vyjížděli na zkušenou studenti a pedagogové z Otrokovic například do Německa nebo Turecka. V letošním roce tady teď vítáme v této chvíli studenty ze čtyř zemí. Máme Erasmus+, což je výměnný pobyt našich studentů a právě těch zahraničních škol. My máme své partnerské školy v této chvíli v Německu, v Itálii, v Portugalsku a v Turecku. Přijelo 9 kantorů a 18 žáků. Kantoři mají částečně společný program, částečně samostatný. Žáci samozřejmě mají exkurze, mají v této chvíli za povinnost natočit nějaké filmy, které budou stříhat na ateliérech ve Zlíně a pak je budou prezentovat samozřejmě a budou umístěny taky na webu s tím, že žáci prioritně bydlí v rodinách, což je samozřejmě velký benefit pro ty rodiny.
Byť samozřejmě narážíme na to, že prioritně žáci z Turecka jsou dobře jazykově vybavení, takže v některých rodinách samozřejmě ta komunikace částečně vázne, ale i to je možná zkušenost, že třeba mluvit i rukama a nohama a něco se domluvit. Takže vždycky jsme velmi rádi, když vítáme ty studenty a kantory u nás. Samozřejmě recipročně zase naši žáci odjíždí do těchto zemí. Už jsme navštívili Německo a Itálii, kantoři, protože tam v rámci Erasmu je i výjezd kantorů, tak už byli v Německu a v Portugalsku a ještě tedy je čeká samotné kantory Itálie a my z žáky vyjedeme ještě do Turecka a Portugalska. Prioritně se tam vlastně hraje o tu vzájemnou spolupráci, protože ta spolupráce je asi to nejvíc, co si z toho mohou odnést. Právě na začátku dnešního programu, kdy vlastně poprvé jsme vítali ve škole, paní Kozová říkala, že se jí velmi líbilo, že už se vítali jako staří známí, nejenom kantoři, ale i ti žáci, protože samozřejmě někteří se znají, protože tam bydleli třeba v té rodině. Takže samozřejmě je to pro ně velký benefit. Hello! Rozloučení s babým létem si užili děti a rodiče u přístaviště v Otrokovicích. Dům dětí a mládeže Sluníčko pro ně připravil akci uspávání broučků a díky slunečnému počasí přišlo téměř 400 účastníků. Uspávání broučků se konalo už po sedmé a ani jeden rok pořadatelům nepršelo. I proto byl zájem obrovský. Máme nádherné počasí, děti se těší na broučkovou polévku, krom toho máme tady nespočetně úkolů a různých stanovišť. Každé stanoviště je oceněno razítkem a za vyplněnou kartičku děti dostanou sladkou odměnu. Máme tady třeba nakrm broučka, broučková medicína, slalom s kuličkou, broučková překážková dráha, je tady taky výroba broučka, kterého potom uspíme, je tady výtvarná dílnička, zatloukání hřebíků, což je velmi oblíbená činnost všech dětí, máme tady jízdu na poníkách a už se budeme pomalinku připravovat na další ročník a vymýšlet nové a nové úkoly, aby se děti vždycky zabavili a měli se na co těšit. Velké poděkování patří skautům, kteří nám zapůjčili klubovnu a prostory kolem ní a taky všem pomocníkům a dobrovolníkům, kteří na akci přišli a převlékli se do broučího kostýmu.
Otrokovická beseda hostila další ročník populárního kabelkového veletrhu. Lidé už zhruba měsíc předem nosili své kabelky či příruční tašky, aby pomohli dobré věci. Výtěžek z akce totiž putuje na pomoc klientům Naděje Otrokovice. Po skončení kabelkového veletrhu napočítali pořadatelé v pokladně 25 740 korun. Takový výsledek jen podtrhuje obrovský zájem, především ze strany ženské populace. Máme velkou radost z účasti, z bohaté účasti návštěvníků, kteří přišli podpořit naši benefiční akci v podobě kabelkového veletrhu. Je to už čtvrtý kabelkový veletrh, který pořádáme, takže už je mezi veřejností hodně populární a oblíbený. Kolik kabelek jste sebrali a kolik jich teda nabízíte? Dnes nabízíme více jak 600 kabelek, sebralo se více jak 600 kabelek, takže dámy mají určitě z čeho vybírat. Nejsou to jenom kabelky, které můžou lidé, především teda ženy, tady nakoupit, co ještě tady k prodeji? Kromě kabelek máme i módní doplňky, jako jsou šátky, a můžou zakoupit nově i boty. Po tom velkém úspěchu, který dneska vidíme, po tom návalu, uvažujete pro příští rok o rozšíření sortimentu? Neuvažujeme o rozšíření sortimentu, zůstaneme u šátku, kabelek, módních doplňků, případně nějaké korále. Očekává se velký výtěžek, na co putuje? Výtěžek věnujeme na renovaci a vybavení bytu chráněného bydlení, které budeme teďka otevírat pro 4 klienty, kteří se přestěhují z domova pro osoby se zdravotním postižením do nového bydlení. Každý bude mít svůj pokoj a snažíme se klienty vést k tomu, aby žili co nejvíc život běžný jejich vrstevníkům. Tohle není poslední akce, letošní poslední akce Otrokovické naděje. Ráda bych pozvala všechny na náš už tradiční vánoční jarmark, který se uskuteční v zahradě Domu naděje tady v Otrokovicích 7. prosince. V neděli 15. října se ve sportovní hale na Štěrkovišti odehrálo už čtvrté kolo první ligy házené žen. V ní zatím dominují hráčky Jiskry Otrokovice, kdy zatím vyhráli všechny zápasy a vedou bez ztráty bodů tabulku. V nedělním zápase porazili Ivančice 30-28. Ještě v poločase, kdy nám poskytl rozhovor manažer klubu, vypadal pro domácí hráčky zápas celkem jasně. Nakonec se až do poslední minuty museli o vítězný výsledek obávat. Tak zatím se vyvíjí na očekávání příznivě, zatím jsme neprohráli ještě ani jedno utkání, takže bojujeme o první místo. Dneska je velice důležitý zápas s Ivančicema, které postoupili jako nováček soutěže, ale je to velice kvalitní družstvo. Takže jsme měli trošku obavy, zatím ten první poločas vypadá pro nás nadějně, ale víme, že my dokážeme i takové utkání zdramatizovat, jo? Takže uvidíme, snad to dopadne dobře. No. S čím jste vstupovali do sezóny? Tak vstupovali jsme hlavně s úmyslem umístit se v horních patrech tabulky, protože letos naštěstí teda nikdo z této soutěže nepadá, protože je jenom 10 družstev, takže nikdo nesestupuje. Ale to není naším cílem někde vabírkovat na konci, chtěli bychom se umístit samozřejmě co nejlíp, pokud to půjde. No. Jak vypadá spolupráce s mládežnickými družstvy? Jako s našimi mládežnickými družstvy to funguje velice dobře. Samozřejmě, že i v tomto družstvu žen hraje několik dorostenek, těch talentovanějších, aby se dostali příležitosti ošahit tu vyšší soutěž. Takže já si myslím, že to funguje dobře i na všech úrovních, to znamená i co se týče mladších dorostenek, které se získávají ty zkušenosti v družstvu starších dorostenek a starší dorostenky asi v ženách. Znamená to, že už uplynula doba, nebo už je pryč ta doba, kdy otrokovická ženská házená neměla ten správný potenciál? No, ještě bych to nějak tak moc kladně nehodnotil, zatím ještě pořád tady nějaká generační díra je. Naštěstí se nám teda letos podařilo získat kvalitní hráčky na hostování z Olomouce, protože Olomouc zrušila první ligu a jsou tam hráčky, které se nedostanou v té nejvyšší soutěži tak moc na hřiště, a díky dobré spolupráci z Olomouce se nám podařilo teda získat pro nás a je to vidět na naší hře. Pokud by děti především měly zájem se věnovat házené jako hlavnímu sportu, co pro to musí udělat?
No, stačí se podívat na naše stránky házené a jsou tam kontakty na trenérky těch nejnižších kategorií a přihlásit se, zavolat a přijít na trénink. Tréninky minižačky mají třeba v úterý, ve čtvrtek na základní škole Mánesova ve večerních hodinách, tak, nebo podvečerních hodinách bych řekl, takže si myslím, že ta šance tady určitě je a každé dítě, které se chce věnovat sportu, rádi přivítáme. Jaký čeká zájemce o házenou režim? No tak u těch minižaček jde o to, že je tam dvakrát týdně trénink a bývají soboty nebo neděle turnajové utkání, takže rodiče si musí uvědomit, že pokud chtějí, aby to dítě se tomu sportu věnovalo, tak je to samozřejmě kolektivní sport a musí vycházet z toho, že každá neúčast zrovna její dítěte na nějaké akci může být rozhodující. A tím, že je to kolektivní, tak je potřeba, aby ty děvčata si naučili na ten režim, že pokud to chcou dělat a chcou to dělat dobře, tak prostě všechno musí stranou a musí se především na první nebo na druhé místo za školu samozřejmě, musí posadit tu házenou a věnovat tomu maximum, no, nedá se nic dělat. Otrokovická házená především v té ženské podobě má zde ve městě obrovskou tradici, ale jak je na tom házená mužská? Tak bohužel, co já jsem tady, tak tady mužská házená nebyla. V minulosti tady mužská házená byla a my ani neuvažujeme o tom, že bychom se snažili v této kategorii něco změnit, protože tady v nejbližším okolí třeba jsou napajedla, kde můžou chlapci se angažovat. Družstva minižáků a mladších žaček jsou otevřené pro obě tady tyhle ty kategorie, takže ty děti hrajou pohromadě, chlapci s děvčaty, takže až do toho věku staršího žactva můžou hrát u nás a potom můžou přestoupit buď do Zlína nebo do Napajedel. Venku za chvíli zřejmě definitivně skončí babí léto, ale přesto se připravuje řada akcí pro veřejnost. Proto vás teď zvu na memoriál Josefa Podmulíka v půlmaratonu, který se uskuteční 4. listopadu na Baťově. Hezký den.